part 2 z Car Dealership Tycoon. Mám tu zas hostia, ale to rovnakého jak v partě 1, takže já nevím. No, takže jak jste viděli minule, keď jste si ho koukli, já nevím, no. Keď si koukáte part 2, tak pro vás si koukněte part 1, abyste věděli, co čo robíme. Presne tak. Takže pokračujeme v tom, nebudu vám říkat, co jsme robili v part 1, to se dozvíte, keď si ho kouknete. Ale takže ideme pokračovat, aby jsme se dostali, potřebujeme formulu. Zajtra nám už dovezu, takže uvidíme, jak budeme na tom, že to je šampion. To je jedno, Ježišmária. Dobre, Roxo? Dobre? Ano. Dobre. Z Prahy, nevím, já si nečítám. Dobre, tak pokud ideme závod, máme 2,8 milionů a my potřebujeme získat 3. A jsme tu formulu měli. Lebo, jak jste viděli minule, tak jsem získal Pagani. A jako nevím, či to byl lose alebo win, ale však to už mám zajedno však. Ale dostal jsem náhodu 2. S kamarádem si ho jsem vytradit jedno, lenže on mi dal úplně blbosti, to kdybyste si ho koukli, tak vidíte však. Ale už nebudu říkat teda, že... Ale promiň, tak ale nemám lepší auta. Tak si Ne. A co ta formula? Tak tu formulu by se těžší možná dát. Ukažte něco máš určitě. Já tě poznám. On klame vždycky. On stále klame. Já nikdy neklamu. Ještě červený máš, to si tam myslím, že nedal. A to je úplně hrozné. Nic žádného, co tam zase dáš, a to bude zbytečné. Jo, že mám vlastně ani 8x8. Že máš 2 Pagany. No, ale nemám no, tak dávám mi to trade, no parád. No, a mě to zase neprímulo. Lebo já jsem mu sebral ten trade. No, tak to si fakt. Senvo? Co zas? Keď chcete, tak můžeme natočit videjko další z Emergent Hamburgu a kdo to hraje, ticho buď, kdo to hraje, tak nech nám napíše a můžeme se někdy dohodnout a můžete jít do našej mafie. Ale možno len. Ale počkaj, čekat. My můžeme urobit live stream a budeme hrát Emergency Hamburg a keď sú, tak sa môžu joinať na ten server, kde my hrajeme. Pravda, lenže nevím, či mi to ide. Půjde teda tak, soráč. Takže ten týpek, že volá se, že Papučky, tak mi píše, aby jsem přidal auto a přidal jsem to Pagani a převrátil jsem mi auto. Nechápu, jak stále jedu, ale však Shelby, to mám tak, to jsem měl. Nabízet, ale za Mazdičku ale jako nechci, lebo to je pro mě zatím luz. Veliká jezdní, lebo to jsem máš ještě Zenvo má skoro každý, to jsem měl já. Ale nemám, jsem to vytradil, to mi bylo úplně na nic. A či už je rare, ten je také rare, ten je také rare. Přidám auto teda, no, jak říká. No, co budu přidávat já? Předávám to se ne toto.
Nejplatí. Pagani je za Robuxy. To Pagani není za Robuxy. Počkaj, podívám se. Tebe už máš skoro těch 3 miliony. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Oh no, co jsem to spravil? Pagani a že není za Robuxy, ano? Si říkal. To? Ty si říkal, že Pagani není za Robuxy. Pagani je za Robuxy, len ten typ, co ty máš, není. Nedá se ale koupit shopu. Ne, nedá. No tak ale... Co? Zastavil. Tak asi co je? Co je nějaké... To jsi měl nějaké VIPčko, či co? Nevím, ale v Čilech se už nedá. Kámo, mě z tebe asi šlak trefí. Mňau. Ještě si tu mňaukaj. Mňau, mňau, mňau. On mě taky víte postih. Ale nebojte, on je tu už celá týda vynaša. Že? Fakt? Čaký, co by ne? Říkám, nic. Dobro, tak když dojdeš, už máš 4 miliony. No, paráda. Čekaj, už jedu toto, zpátky domovu. Sebi. Takže, no zase mi nedal to, konečně. To jsou všechno. OK, jsem tu už při domovu, jak se toto driftel. To Pagani si asi nebudu znižovat. Hej, můžu ti dám bolkový, alebo co to je zač? Trade. Proč? A daj sem všetky auta. Jaké všetky? Úplně všetky, co máš. Taký podvodníček. Hen, co má? Proč máš sanitku? Ty jsi sbíral... Ne, já jsem to nebral, ty pěkně to tradeoval, proč bych se mu to nedal, ne? Hej, takže dámy a páni, vidíte, že on je taky klamár. Hen, co máš všetko za auta. A já že... Co mi jdeš za Pagani? Asi celý inventár? No tak to se nevyplatí. Chtěla za free? No, Yumiko Truck. co to je, ukaž to. Už pověš, že ty monster trucky. Jako to už se ti vyplatilo. Zadarmo, ano. Ne, jakože, že se mě to vyplatilo za to Pagani. No, počúvaš, jak by se to vyplatilo i zadarmo. Ty si fakt. Hej, nenabudeme nové auto. Ježiš, ticho. No. Dobre, on že sa ide vyspat. Sa nebude chrápať. Čo kúkajte? Počkaj. Vstávaj a cvičí, vstávaj cvičiť. Vstávaj, jak to je? Vstávaj. Kľúďa, nevím, to Basta fix. No tak odjeď svojím autem, hej. Radím, dávej auta. Radíme, co? Dáš tam iné 2 auta? To je postih. Dám ti tam. Ja som si nechal všetky Cheviony. Ty víš, jako... No to je Chevion Pro mod, alebo jak to je zač? A to oranžový som si nechal. Aha, co nenechal? Ešte 2
OK. A mám? Za Toto? co? Já nevím. Za- Toto ti tam dám, kámo, a toto ti tam dám. Ne, ale počkej, to šéfio, nechci, to takto. Takto. Limitky. To je taký. Nevyjadruj sa. Blb. A ja ti tebie dávam. Dobre, tak ja ti dám jednu limitku a to musíš brať. Tomu dáš darmo Fiona? Ja už Limitované, pozor na to. Limitované, už se to nedá. Limitované polepy. Sebi predsa už koná race, predsa už je šampionát. Už? Jo? Ešte ja tebia speciálne čekal, lebo sú hodný. Ja, díky. Jaj? Som ja nevidel. Šampionát. OK, jedu na šampionát. Drifty. Mini Tokio. Zás mi dáva trade. Co chce? Počkaj, tradím. Že tu mám ty polepy blbé, 2. A ja zase 10. Co mi za to dáš? Tak fakt. Iba. Maxo, podľa tebia, vyplatí sa väčšia Pagani. Shelby Carbo, nevím stále, jak to je, Carbon asi ja nevím. Zenvo TCR, nevím, lomeno GT, Mercedes RT3 a ešte fóliu. Kaše to skúrej. Iš, kašu na to. Ne, sabota. Za Pagani to nedám. Keby mi týpek dal to fuela za Pagani, to by bylo dobré. No sem tu, poď. Ale prečo si dať túto formulu? Jaj, vlastne oni mi už dovez, ja som zapomněl. Dobre, už sme tady. A takže ideme si pro tú formulu. Taká pěkná. Takže dáme. OK, jedeme. OK, takže jedeme. Ježiš, zás mi dal trade. OK, jsem tu. Ideme závodiť. Počkej, nemám nějaký polet na to? Ne, na to než polepí. Co víš? Škoda. A ukáž něco? Jak by to vypadalo? Šampionát. Lidi, kemu věříte? Pánu Volkovi alebo pánu Luxovi? Alebo černá alebo červená? Červená, Max Verstappen musí vyhrát. Já vyhraju. Já vím, že možná takovou formulu nemá, ale to mi ještě už jedno. A já vyjíždám. Max Verstappen. Ty jsi Lewis Hamilton. Lewis Hamilton. Ale má takovou formulu nějakou, no, myslím, že. Jo, hej, on od Mercedesu, ale vček od Mercedesu odstúpila k Ferrari, hej. Si pozadu zatím. Nahodil tento. Čo budu já pozadu, uvidíš to za chvilku. Máme i z také formuly. Že já mám od Red Bullu. Hej, to si měl dát modrú, keď od Red Bullu. Čo jedno, i červenú si dám.
Já mám černou od Mercedesu. Nebo Mercedes. Mercedes S, máme benzín. Kde jsi? Za tebou. No nevidím jako. Tak ty jsi slepý. Já však máš tu černou, tak nediv se. Šedou, já nevím, co to je za druh. Že se tak mám, že necinká mi ten mobil. Napýtajte se co. OK, tak má to vyhrát on, lebo já jsem za to zbrzdil. Dám si stranu, budu to mít já vyhráte. Do popisku mi napíšte. Max Verstappen, do komentáru mi napíšte. Max Verstappen alebo Lewis Hamilton. Už jsem dal s taky short. A hned to bude předbíhat nějak. Tak napíšte do komentáru. Alebo po ten short. Co jsem už urobil. A keď tak vyjde ještě pyrotechnické video. Jo. Prvý vyjde. A o půlnoci se bude natáčet. Takže máte se na to těšit. Je to blízko, ale všech šaldaruju. Asi Lewis Hamilton prohraje a Max Verstappen. Jupi! Tak ty to máš vyhrát, co říkáš? Lewis Hamilton předjel ho, má to na vyhráté, lebo v Chile bude za chvíli posledné kolo a může ho dožehnout. A on se určitě vybůrá, jak já. A má to vyhrát Lewis Hamilton určitě. No prčic. Lewis Hamilton je vpredu, Zatát je za ním Schumacher. Tak ale já jsem... Jak to začne? A bum, narazil jsem. Max Verstappen narazil, gol. Já jedu. Zas mi to nejede. Dal jsem nějaké spolucha. Lewis Hamilton, formula mu nejede. Dáváme červenou vlajku. Červená vlajka. Ano, ale já to dojedu. To nové auto. A jsem vítězca. A jdeme mu na pomoc, lebo my jsme hodní. Jaj, ale vyhráli jsme to. Lebo. Vyhrál jsem, jsi šampion. Jsi šampion. No hasiči by... Stop. OK, já už jedu teda do cíle úplně, jak jsem tam byl. Ne, dej mi to zás. Tak, jak vždycky. Vyhrál jsem šampion. Takže už se z toho čudí, pozor na to. Já to na kameru a už jede sanitka, ale asi tam má hasičů. Asi hasič nemohli, asi mám všetci výjezd. Sanitka to jela, urobila drift. Natáčame to. Máme dokument, bude to všade. Dáváme ho tam, Lewis Hamilton, ne, on nemůže umít. Takže viděli jste, co se právě stalo. Asi umírá. Bohužel. Někam jedu. Nevím kam jedu, jen urobili drift. Rychle jdeme za nima. Tak, vidíte všetko. A Max Verstappen to vyhrál. A drží. Já jsem to vyhrál. Ano, Bolek 7409. Jo, zadriftujeme. Můžu fotku. Ano. A bože, to rozdriftujeme. A pro toto videjko to bude všetko. Keď chcete part 3,
tak zanechajte tu 10 lajků a